Takže čus, jdeme hrát Outlast s Dandysem. Tak. Hola. Tak jo, můžeme jít na to, kamaráde. Máme tady 15-minutovou tu. 15-minutovou. A další bude dlouhá. To je zase něco vlastně sezbírat jakoby v tom baráku, že jo? Tam je nějaká 15-minutová hra, jo. No, to jsme měli předtím, jak jsme tam dělali ty... Podovnitř, jak jsme tam dělali... tu elektriku. Jo. OK. Teď musím počkat na tebe, vole. Family is the grinding stone of youth, which separates the chaff from the tender meal of obedience. Reunite the child with his family, put them to rest, and we will let you out. Tak. Halucinace. Klasik. Johoj. A? Ježíš. Je tam. Mám mu přece uřízli nohy. Pojď. Ale já si musím ještě asi to... Ještě asi audio trošku. Ne, mám to na 30, tak dobrý. Tak jo, Pepíku. Tak jdeme tam. Nic? Nic, v pohodě, kámo. Něco mi to u něj ukazuje, vidíš to taky? Jo, počkej, hele. Taky. Co je, vole? Co jsem udělal? Kámo, ty jsi mu normálně utrh tělo. Oh shit. A to musím někam donést. No asi jo? Počkej, já se musím Jsem zase kroutí v ruce. Jo, takhle to máme. Dobrý. Tak. Kámo. Čičí, máš tady něco? No, tady je tma jak prdeli zas, no. Ty vole. Ale sbírej ty věci, vole, jinak budeš to. Kámo, co je? Kámo, kdo se to směje takhle debilně? Tenhle ten můj clown, vole, podívej se na něj. To se směje celou dobu on. Čum, hele. Sleduj. No to Redneck. jo, vole. Ale tady už asi nepotřebuju světlo. Já spíš přemýšlím kam s tou palicí, jako. No. Podle mě... Vem si ty. No já ho nechci, vole, co s ním jako? Pojď sem. C. Vem si to. Kámo, my musíme sem donést klíč a odemknout tady ty dvě ty. Podle mě. Vem si to. Jo, prdele, já to nechci, já ho nechám tady, vole. Pak když tak pro ně A my ho doběhnu. musíme někam donést. Myslíš? Jo. Kámo.
Co je? Nic, v pohodě. Oh shit, halušky. No mám je. Máš je. Jo, fuj. Já, to je ta přivázaná ježibaba. Dobře. Kam jdeš, vole? Zas mám halušky. Jaký to visí, ne? Koukám na to. Ty debile, já jsem se lek. Macha je tady takačená, jo, na stole. Bomba. A kelímky. Co tady děláš, vole? Proč tady stojíš? Já něco hledám. Hele, myslíš, že jsme toho sráče měli vzít sebou? Jo. Myslíš, že jo? To je pěkně na hovno, no jasně, vole. A co s ním jako mám dělat? My musíme sjednotit rodinu. Wow! Seru na něj! Fuj. Ty jsi to viděl? Ne, já jsem pod stolem schovaný. Já všudu. Všudu. Jo. Kdo tam je? No někdo tady chodí. A ty víš kdo? Ne. Ale řekl bych, že pěkně funí. Jo, to je psycho. No. Já mám ještě ty halušky do toho, víš co? Tak vylez. Já vylezu. Vteřinku. Tak, tak. Se spustil alarm. Oh shit. Je tam zas. Tak rochu. Vemeš to dítě? Já, jdu. Just pray for the rope. Open your fucking eyes already. Vemu to dítě, až vole... No, jde do prdele, vole, kde je? Mhm. Já to dítě vemu, ale kam? A proč si odnes to dítě takhle sem, vole? Takže jsem se musel schovat, ono se s ním neschováš totiž. Normálně už... Mám furt ty halušky, kámo. Drž hubu. Horší je, že já fakt nevím kam s ní. Sjednotit rodinu máme.
Tak jakoby pod těma plechovkama bych řekl. To ty jsi vrazil do těch plechovek? Jo, omylem. Vím, že co s... Já už asi vím. No, já... Tam někdo otevřel dveře. To je v prdeli. Ty jsi zase schoval, kámo, viď? No tebe sejmul, nebo co? Já jsem rovnou utíkal. Ty jsi tak- fakt takhle zdrhnul. Kámo, a ty ses neschoval, ty jsi pod stolem, ty debile. Jako jo, no. No tak jako, co máš asi dělat, vole, když proti tobě jde? Víš, že pěstí mu dát nemůžeš. Samozřejmě, kdyby ti ublížil, že jo, tak ho jdu skopnout, ale vole. Kam dotáhnout to dítě? Ty k vole? tobě nebo kam? Nevím, já ho slyším tady. Já ho slyším tady. Slyším ho hodně blízko. Šel kolem mě? Asi? Kámo, tamhle jde, vidím ho v tom, za oknem. Jo, jde sem, vrací se. Oh, no. Ale ty sráči. Ty vole, ne. Já už mám taky halušky. Zavři! Mě bych, to seš ty, kámo. Co jsem? Jo, já jsem se se mnou přišel, on to byl někdo jiný. No, když máš halušky, tak Já mám hodně. když máš, když máš halušky, tak se tam Hodně. objevuju jako já, ale jdu po No, tobě. já jsem se právě, že to byl ty. No, ale jdu jakoby po tobě, víš, jdu ti ublížit. Takhle to vidíš. Jenomže já jsem úplně jinde třeba, víš. Já to vidím. Ale co teď mi tady? No nevím, já nejdřív musím najít ten protilék, vole. To už jsem ho našel. To jsem nečekal, kámo, tohle. Je potřeba to jít, vole, nebejte na začátku. No, teď. Musíme z druhé strany se sem dostat. Bracho, já bych šel, ale ono je to čím dál těžší. Podle mě se musíme dostat tam, jak seš teď ty. No. Já nechci paklíč, vole, já chci ten. Ale slyšel jsem asi, jak někdo otevřel dveře, jo, bacha. Jo, je tam týpek, tam. jo. Je tam. Já bych potřeboval do píči to. Zase mám malušky. Třeba tady. No, ale jak se tam chceš dostat? Sem se nedostanem. Jasný. Kámo, ale jak? Já potřebuju kurva ten protilék. Musíme nejdřív najít cestu. Jak najdem cestu, tak to bude v pohodě. Kde je? Musíš ji odlákat trochu. Teď je u mě.
Tak já jdu tady z druhé strany hledat. Nechci ji tam. Je u mě. Provokuj tam. Ty kretén, já jsem se malem posral. Našel jsem cestu. Jo? Ale ještě tam vydrž. No, on půjde druhou stranou. Už jsem to našel. Vem toho dítě a pojď za mnou. Zpátky. Jo. Dělej. No on ten debil totiž vole bude řvát, že jo. Kámo, někdo je asi u tebe. Chodí u tebe jiný týpek. Já jsem venku. Jsi venku, to je On dobře. tady řeže, kámo. Oh shit. Já tady otevřu dveře, vydrž. Petr špiču. Tudy. Kde seš? Můžeš jít tam zpátky těma dveřma, co tam byly zamčený. Kámo, můžeš mi říct jak, vole, ty jsi... Jako kudy mám jít? No tudy, pojď No ale tady. on jde týpek. On jde Dělej. týpek za... Ne, šel pryč. Dobrý. Já vůbec... Horší je, že já vůbec někam mám dát. Já netuším. Už vím. Vole. Tady no. Něco jsme spustili. Nemáme benzín, musíme benzín najít ještě. Mám. Nemám. Ale kde je benzín, opu? Ale. Máš? Vůbec. Vůbec nic. Ale toho panáka nechám, vole, tam u toho. Jo. Protože on furt řve. Ale tady je ten. Oh. Kamo. Někdo sem jde? Slyšíš, jo? Nejde. Oh shit. Jdi do těch dveří tam. Mhm. Mhm. Dobře, Rozumíš. chápu. A on nevyleze ven, podle mě. Jo, vyleze, jde za tebou. Pomoc. Jak ti mám asi? Skopneš ho, kámo? Já jsem zase zadejchanej, vole. Ty máš hodně halucinace, co? Musíš utíkat furt. Extrém. Počkej, já ti to hodím, Já mám pojď sem ke mně. Jak se to pokládá? To nejde položit. Do piči. Utíkej, ono tě to přejde za chvíli. Furt utíkej.
A teď to furt za mnou jde. No a teď furt utíkej, ono to přejde. Jsem mrtvý. Kamo. No jasně, vole, to je mrtka. Tak já nevím, vole. Benzín hledáme furt. Ale, vole, vevnitř Hledám, nebyl, hledám. vole, žádný benzín. Jo, asi ne, no. Jsem měl jen tak, vole. Furt tady chodí ten čurák. Jedno, vole. A jde do hajzlu a jdu hledat benzín. Nějaký. Hele, tady je nějaký ten. Rozumíš? Yep. Nedá si pokoj. Když něco zapneš, vole, tak prostě ten týpek po tobě půjde. Teď šel někam tam, kam jsme chtěli jít my. Nebo tam, odkud přicházel. Tak jdem ven. Kámo, co je zas? Schov se. Běž se schovat, jde za tebou týpek. Ne? No, jde tam. Heaven, I just never. Tak jo, vole. Kámo, musíme už to. Já jsem tady někde úplně v prdeli. Kámo, help. Vole, poběž sem na hajzli. Brakovon kolem mě jenom prošel. Jo, ty jsi vůbec Zamčeno. Jdu jinam. Tady jsou nějaký skřínky. Šláp jsem na sklo. Hele, zapnu nějaký druhý ten.
Někde půjde. Teď jsem zapnul nějaký další sráč. Zatím sem nejde. Jo, to jsou ty skřínky. A já znova šlápnu na sklad, ty vole. Ale není Jaký? tady, kámo, nikde benzín, vole. To jsi ty. Teď jsme to prošli skoro celý. A má nehledáme špatně třeba? I když, ty vole, nevím, to by bylo divný, kdyby to tady nebylo. Se hodí, dík. Kurva. Jirko, help. Prosím tě. Tebe skopnul? Jo? Vole. Už běžím. Jo, tak vole, to jsi mi nemohl říct, že už jsi v pohodě. Já jsem dostal Už tečku. jsem v pohodě. Jo, tak já jsem kripl. No, a lůžky už nemám. Ale zapojil jsem tady nějaký, vole, ty senzory. Podle mě hledáme blbě, podle mě to tady asi prostě není. Jo. Ale je tady zase otevřený ten kostel. Dané? No. Kde jsi? Tady vedle. Ne, kámo, my jsme od toho kostela přišli, vole, tak tady to není, vole, prostě. No, já jsem zase... Už vím, kde je benzín. A já vím, kde je týpek. Tam u tebe. Uj, ty vole. Hele, otevřela se nám jedna ta, máš klíč? Nemáš klíč. Ani jeden nemáme klíč. Ale vím, tam- kde je benzín. Jo, ale my potřebujeme hlavně 2 klíče. Ale absolutně... Tohle nemůže někdo držet v ruce. No jasný, no. Čum tady, hele. Nápověda, tady koukej. Aha, dobře. My se musíme dostat na druhou stranu tady ty místnosti. Jo. No vlastně tudy, kudy jsme přišli. Počkej. No, jak se tam chceš dostat, ale? Tam není jiný vchod. Ne, počkejte, píčovina. Kam já kdybych věděl aspoň kudy, vole, ale tady jako... Počkej, ještě jednou. Benzín to ukazovalo sem. Kurva, kde je benzín? No možná tam, jak vyšel ten týpek, no. Co je, proč se schováváš? Slyším ho. Sráče.
Kámo. Ale tam ten Magor šel dovnitř, pojď. Vede dovnitř, tak jdeme nahoru. No, tady jsou jeptišky, piču, ty se tam nedostanem. Jo, já právě hledám, víš, tady třeba benzín nebo něco. No. No, zatím je tady pěkný hovno akorát. Ale je tady dost, jakoby... A on to mělo být rychlý. Bracho, pojď. A nevím, kde seš. Mhm. Pojď. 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 Mámo. Pojď tudy. Tudy? Proč? Proč? Tak musí. Proč tudy? Ale bracho, já nemůžu jako nějak extra rychle, víš jak. Tak ne, tam tudy ne. Já jdu za tebou, ty vole. Nejezdem tam, kudy jsme přišli. No, proč mám akorát vypím baterku, vole. Pojď. Počkej. Budu potřebovat. Tohle taky. Tady dovnitř je to v pohodě. Takže budu někde vevnitř, jo. Já tady vevnitř je to zatím v pohodě. Proč jsou tady otevřené dveře? No on je tamhle, že jo? Kde je máš, ho? Slyším ho u sebe a já jsem schovaný úplně na nejvíc debilním místě, kámo, že kdyby si sešel schody a podíval se, jenom tak mě vidí, vole, ale... Asi se ho nejde. Když na něj klikneš, tak ho označíš. Jo, ale já nemůžu na něj klikat. Mám ten barel. Ty vole, to jsi ty, kámo. Jo, dávej mu. Už mu dávám. Startuj. To je bomba. Zahoj. Moc. Hodím. Jala, bába, bába, bába. Bába. Nazdar. Jo, nazdar, kamaráda, ona tě viděla asi. No jasně, kámo, no jas. Filthy little urchin. I don't think anybody's there. Vidíš tu svini? It's Gooseberry. Mother Kamaráde. Gooseberry.
Pracho, ty jsi šel pryč? Jo, jenom jsem se šel podívat. Tady nejvíc chodí. Heaven, heaven. No, co děláš? Jo, to nejseš ty, kámo, aha. Ty máš žalušky? Jo. Zdrej. Ty vole, já se k tebe nemůžu dostat přes tu bábu zasranou. Fuck. Skurvená bába. Musíme se schovat, vole, tohle nejde. Fuck. Ty vole, ona mě najde. Kamo, ne. Ona je nějaká rychlá. Ta děvka. No nedostane se tudy, že jo? Kamo, kam mám jako jít, vole? No, zdráme do prdele, vole. Svině. Ala. Evul. Jde k tobě. Označuj. Ty nevidíš červeně? Ať vím, kde je. Já už ji nevidím. Tady můžeš z druhé strany otevřít dveře tady. Jak jsem to označil. Počkej, kde jsi to označil? Ty vole, kámo, nevím, zkusím to. Ne. Já se tam nedostanu. Jak to? Já se tam nemám jak dostat. My ale musíme se nějak... Jde k tobě zase ta posraná bába. Počkej, já ji odlákám. No. Že tady se nedostaneme, jo. Tak na co tady byly ty dveře? Na co to tady bylo? Jak, vole? Kamo nám to... Do prdele, help. Běžím. Now, don't you wish you had... Get back here, you silly goose! Kámo, ona je, ale. Pěkná kurva to je. Já se tam tudy nedostanu, vole, prostě. Na druhou stranu. No, tady zase hekaj, nejde byl, vole. Let's have a look. I would have sworn there was somebody here. Ty vole. Kámo, tak já nevím, ale...
je po mně jde, kámo. Kdo jde po tobě? Ten týpek? Vůbec nevím. Kámo, já jsem úplně v piči. Já vůbec nevím, kam máme jít, vole, já jsem tady v tom baráku naproti. A tady není. Získal jsem nějaký maraton, vole. Tady prostě, kámo, není cesta. Nebo nevím, vole. No, musím tu baterku do píči. Ne? Tady není cesta, vole. Ty vole, ty tam máš tu bábu, jo, zasranou. Ne, dobrý. Počkej, už možná vím. Piči, tam se nedá dostat prostě, tak já nevím. Jsi kde? Ty jsi úplně někde v hajzlu. Já jsem se ztratil. Já jsem tady otvíral ty dveře. Pěkný hovno je tady, vole. A tady vzadu se něco našel. Tady. No, to zaktivuj. Jestli to teda půjde. A mi to píše exit. Jenisa Domča mě kouřej, Jenis... Hele, kdy se stěhuje z Barbaru v Třemáku, už tam potřebuji udělat bistro. Bráško. A co ti na to říct? Udělej si tam bistro. Udělej. Jestli chceš, udělej si tam bistro. Gratuluju ti. Napiš aspoň, jak se jmenuješ, prosím tě, jo? Tak když vidím Jenisa Domča mě kouřej, tak z toho moc nepoznám. Já Jo, ti to dám otvírá kontakt dobře. a můžeš si tam udělat bistro. Jo, nejem, kurva, tady. Just behave. You're not even alive. No co je, vole? What the fuck?
Otevřel jsi něco? Ne, vole. No ježiš, počkej, co to bylo, vole? Kámo, já se v piči, já vůbec nevím, vole. Nevím prostě. Kdyby ti to aspoň ukázalo, vole, Jo, kam tak trochu máš jít, víš? to ano. Pěkný hovno. Už mi přijde divný, že tady jsou ještě ty plechovky, vole. No a ty klíče zase bude mít někdo v břiše, vole. Ale možná, počkej. OK. Já už tady dole prolez celý, jo. Hlavně Jenise a Domča mě kouřej. Prášku, já tam mám ještě pár zákazníků, který potřebuju ostříhat, ale pak jim klidně dám ten voucher nebo nějaký poukaz, který určitě máš a doporučím ti, že tam budeš mít bistro. Určitě k tobě rádi přijdou. Tak. Jsem zase zpátky, vole. A zase tady běhá ta spíčená bába. Já vůbec nevím. Ty jsi to piči, viď? Já taky. Já už vidím bábu. Je u mě tady. The goose is on the loose. The goose is on the loose. Dr. Butterman's ready for you. What are you doing, fellas? There's nobody there on the job. Good money all around. Some rascal shaking the bushes in my berry patch. A víš co? Jenisa, Domče, mě kouřej. Já ten barbershop v Třemošnici, bráško, neopustím a zkusím najít prostory v Třemošnici, jo? Jelikož ten barber jsem tam udělal já, brácho, tak... tak si vyhu. Brácho, máš už něco? Já tady, vole, chodím jak píču, no jasně, vole, já mám týpka. Týpka jsem našel. Nemám nic, vole, že jo. Nevím, kde to je. Tak jak se tam asi jako dostanu, vole? Proč je tam exit? Jak se dostanu na druhou stranu? Není prostě cesta ven. Není. Bro, myslíš, že jsi pojel na florbal? Kdo? Co? Ten tam mi psal, že nejedu na florbal, nejedu. Už nemám baterku do píči. Tady to taky nemůžu otevřít, vole, i když to je super hovno. Nevím, kudy mám jít prostě. Pěkně debilní level teda, vole. Že nevím kudy, absolutně ne. Vůbec.
To mám 3krát, vole, tohle nepotřebuju, vole. Aha, počkej. Takže zase my budeme prohledávat kámo břicha, jo? Dobrý, další Fakt, elektriku jo, jsem jsou tam. dostal, jo. Vůbec nevím, jak se tam dostal. A vůbec. Ty vole, já vždycky najdu, vole, elektriku maximálně v těch tělech. Do píče. Ach, já to najdu. Tohle to má hvězdičku, vole, na koze, tak uvidíme, vole. Kámo, Máš něco? ne, vole, samý elektrický káble, vole. A už jakože umírám. Jakože fest. Taky mám nějakou elektriku. Vole, já si nemůžu aktivovat ani ten. Umřu, já umřu. Ty vole, já musím počkat, vole, než se mi nabije, vole. Ta sračka. Mám klíč. Dobře, a musíš ho dát... musíš ho dostat, kámo, do toho. Vole, já to furt nemůžu dát ještě 81 sekund. Do čeho zas? K hlavnímu vchodu, pojď. Kde máme hlavní vchod? Tam, odkud jsme přišli. To potřebujeme. No počkej, já si vemu... Já si vypiju tu sračku tady. Furt nevím kam. Pojď. No tam, odkud jsme přišli. No, ty... Čil, bacha. Psychopat posraný. Dobrý, on jde pro mě, vole. Já už nemůžu, vole. Pojď do toho kostela, jak jsou ty... Ne, počkej, do kostela ne. Kde je ten hlavní vchod? Takovej... Tady. do... Jo, tamhle doleva. Rozumíš. Why would anybody be scared? Hey! Run! I am. Chápeš? Nečekal jsem jí tam. Poor child. You dumb town. I could hear. Find me something rotten to swear. Ale odešla už ta kurva. Tak pojď za mnou. Tam zase k tomu hlavnímu vchodu. Tam, vole. No. Yes. Kolik jich potřebuješ ještě? Ještě jeden. Ještě jeden. A nevím, koukej jestli tady. jestli toho zasranýho kluka vzít sebou nebo ne. To je tady jsme byli. Children always hide in the Jak ho možná same vzal, ty vole. Kámo, jde tam bába, jo? Jo. Protože já nevidím, kámo, já nemám...
Dojdi si pro ně, já nevím, kam zhodil ani. Baterii nemám. Třeba baterku, vole, odsaď jsme přišli. Já jsem zase venku. Takže asi potřebujeme najít Kam další... shodil toho kluka? Kámo, ten kluk je někde, vole, tam jak jsme teď běhali, vole, furt. Ale, Mám další klíč. jo, kde to našel, kámo? Ty je příště nějakýho. V těch mrtvolách. Dobře. V těle, jak tam jsou ty ledničky. To si najdi toho kluka, vole. No, ale kam jsem ho dal, vole. Uhni, vypadni. Vypadni dvakrát, vole. No díky. Jak zavřel, neže? Tamhle jsem nechal kluka. Počkej, teď já jsem ho nebral, vole, to zbral ty toho kluka. Fakt? A musím ho... Kam já potřebuji si tady odlákal, víš co? Já ani nevím, hlavně kam máme dát toho posranýho kluka, vole. Já ho nesu zpátky od tam tý hlavní tý. Nevím, jestli ho máme brát sebou. Já se potřebuji dostat odsud. Už se nám to otevřelo. Zas. Asi se nejdřív pojď schovat. Jsou protilek. Jo. Já bych ti ho hodil, ale já nevím, jak to, vole, hodit. Já už vím, kom toho kluka. Tady ho hoď. Tak bráně. Vlastně, že je tady Běžíš zase za ta mnou? kurva, vole. Běžím za tebou, no, já jsem tady u tebe, vole, ale... Podle mě to nestihnem, vole. A je to. Nice. Na to, jak to, vole, bylo jakoby těžký, tak to bylo docela rychlý. No, jako nebylo to tak složitý. Na to, že to bylo, má 15 minut, by to dělali třeba 3/4 hodiny. 56 minut. Že mě bolí zub. No jo. Voláme, no. OK. To až teď jdeš, jo. A já tady teď koukám. No, už tam budu. Já musím najít, vole, tak na zubu, nebo to dechnu, ale...